letošní videoreel ze slavnostního nástupu krojovaných párů v Hovoranech prozatím vede žebříček oblíbenosti na našich stránkách. Je to tak, krása krojů, tradice, folklor, každý rok přitahují ke sledování desítky tisíc diváků z celé České republiky i ze zahraničí. Náš první letošní zaznamenaný krojový ples Hovoran obletěl celou republiku. V Hovoranech pořádají tradičně krojový ples dobrovolní hasiči. Oficiálně to není vedeno, ale jsem se díval na análu, tak je to asi 30. nebo 31. v takovém stavu, prostě v takové podobě, jak to pořádáme dneska. Předtím byly hasičské a různě na střídačku s krojovaným, ale teďka už minimálně 30 let se koná v tomto duchu. Dnešní večerní program je zahájení, bylo nástup krojovaných proběhl. Nyní se prodávají lístky do tomboly, tombola je bohatá, je tady 25 výher hlavních a 150 přímých z obálek. Bude dámská volenka s růžová, takže si tanečníci můžou zakoupit růži a obdarovat tanečníci. No a potom ta hlavní tombola se bude táhat kolem půlnoci při večeři muzikantů, takže program bude bohatý a myslím si, že nikdo nebude zahálet a budou se všichni bavit. Vrcholem plesu byla moravská beseda v podání místní i přespolní chas, kterou s chasou také již tradičně nacvičovali trenéři manželé Kovaničovi. Kolik párů se letos sešlo? To se týká domácích, s pomocí ještě dalších přespolních, tak máme 4 kolečka, to znamená vlastně po 4 párech 16 párů. A plus teda nám tady tancují další 4 přespolní kolečka. Kolik let už nacvičujete s chasou? No, přes 30 let už, přes 35 vlastně. No. Já už skoro jo, no. Přes 35 let už. Tak to je taková záludná otázka. Co vás na tom stále baví a co vás na tom tak motivuje? To bychom taky rádi věděli. Baví vás to třeba pracovat s tou mládeží? Je to nějaká energie pro vás, kterou zase dostanete vy od nich? Jako jak kdy, no, někdy to člověka dobije, někdy dojde dobitý on, ale jako jo. Je to furt takový ten impuls udržovat asi tu tradici. Kdo nám hraje k tanci a poslechu? Tanci a poslechu hraje dechová hudba Ištvánci. Hrají tady asi po druhé určitě po třetí, ale já jsem je letos zvolal, protože se mně líbilo, že oni tu moravskou českou besedu zpívají. Když tady byly kapely, které hrály předtím, tak to se jenom hrálo a oni zpívali, nás se to strašně líbilo. Já jsem měli výborovou schůzi, koho zavoláme, tak jsem říkal, zavolám Milana, jestli zpívají besedu jak v loni, takže jo, tak jsme je zavolali, myslím si, že to bude paráda. Krojový ples je první akcí pro nové stárky a stárky. A tak jsme si je vzali na slovíčko. Na Štěpána proběhla volba nového stárka. Byli jste zvoleni prvními stárkem a stárkou, takže co to pro vás znamená? Je to pro mě čest a byl jsem velice rád, že to dopadlo a že jsem byl zvolen stárkem. Já jsem byla velmi milé překvapená, samozřejmě je to velká čest a velká podsta a děkuju. Co to pro vás teď znamená třeba připravit na ten ples, nebo s čím počítáte? Zaskočilo vás něco? Tak jelikož nám chasa velmi pomáhala a mohli jsme se o někoho jako samozřejmě opřít, tak to nebylo zase tak jako velké překvapení, ale byly tam i věci, se kterými prostě člověk jakože s nějakýma detailama nepočítá. No. Například koupit si chrajsky, protože se musí nazdobit sál, že? Tak to si člověk hnedka nevybaví. No. Pro děvčata to právě teda bylo i to nazdobení sálu. Pomáhali vám třeba i nějakým způsobem rodiny? Tak od rodin jsme určitě dostali nějakou výzdobu, určitě tam nějaká podpora byla a hlavně jsme to vyzdopovali chasa společně s klukama i, nejenom holky. No a výzdoba se nám snad povedla, tak snad dobré.
představíme, že máte stejné jméno, takže jste rodina? Ano, jsme bratři a je to asi po dlouhé době, co se tak stalo v Hovoranech, že stárkují 2 bratři. Tak jak to vzali vaši rodiče? Naši rodiče to vzali s humorem a zároveň jako docela velkou starost a zodpovědnost, takže jedem doma na plné pecky. Když jste se dozvěděla, že jste byla zvolena stárkou, jak jste to vy přijala? Já jsem byla velice ráda a opravdu je to pro mě velká čest a vlastně jsem chtěla být stárka hrozně dlouho a jsem fakt moc potěšená, že to dopadlo. Vy už máte třeba zkušenosti s předchozím nějakým stárkováním nebo vlastně tady na krojovém plese jste určitě už tančili? Tak my jsme zrovna ještě netančili teda, ale myslím si, že už toho máme hodně nakoukané a máme tady chasu od toho, aby nám pomohla se vším, co budeme potřebovat. Co je takové nejtěžší nebo nejsložitější pro stárky, co se týká tady plesu? Tak ohledně plesu asi zorganizovat si to, aby ti správní lidi byli na tom správném místě v ten správný čas, protože je tady hodně lidí, je to šrumec a občas je potřeba, aby se dodržoval ten rozvrh, aby všechno vyšlo tak, jak má. Hovorany folklorní dědina, místo, kde tradice přebývá. A tak přejeme neustálou energii chase všem krojovaným a lidem, kteří se starají o udržování této krásné jihomoravské tradice.